Biologické zbraně v rukou teroristů. Nemůžete je spatřit, necítíte je, nemůžete se jich dotknout. Představují pro lidstvo. Jsou to velmi nebezpečné mikroorganismy. Zabijí či zneškodní stovky, tisíce i desetitisíce cílů podle jejich využití. Novou smrtelnou hrozbu. Je to nový typ terorismu. Sami jsme to mohli spozorovat po 11. září. Bioterorismus, mýty a skutečnost. V pondělí ve 20 hodin na CS History.